mikrofonu Richard Král, trenér dnes poražených Pardubic. Richarde, věc, se kterou asi nebudeš úplně spokojený, je vstup do utkání. Předpokládám, že jste chtěli využít toho, že Budějovice dlouho stáli a vy jste chtěli být to aktivnější možná na začátku, co se úplně nepovedlo. Tak my jsme taky týden stáli, takže zase takový rozdíl tam nebyl, ale jo, první třetina byla z naší strany ustrašená, neměli jsme pohyb, nešli nám nohy, i přesto jsme měli dva samostatné nájezdy, který kdyby se jeden z nich proměnili, tak ta situace asi vypadala úplně jinak. Od druhé třetiny, myslím si, velice dobrý výkon, dokázali jsme si vypracovat šance, bohužel jsme dneska srozkotali na Hrachovinovi, nebyli jsme schopni překonat tu obranu a oni pak z nějakého ojedinělého útoku dali třetí gól a víceméně tím pojistili utkání, ale musím říct, že dvě třetiny jsme předvedli velice slušný výkon a od toho se musíme odrazit zítra. Richarde, nepřemýšlíš o tom, že by si rozdělil tu trojici Kamara, Musel, Kousal, protože si podíváme na kanadské body. Anthony Kamara, jedna nahrávka v 11 utkáních, Robert Kousal, 4 nahrávky. Přece je to formace, která má obstarávat velkou část produktivity. Tak oni v poslední době spolu nehráli, teď jsou zpátky spíš k sobě, takže já si myslím, že asi ne. Uvidíme, budeme přemýšlet, budeme hledat samozřejmě nějaké řešení, aby jsme dali víc gólů než jeden, ale těžko říct, jestli to uděláme nebo ne.